Čau, čau, zdraví vás Kuncuš a já vás vítám u 43. dílu se série Hunter Story máme 43, je to stejně jako minulý díl, že vlastně level je stejný jako ten díl, ale myslím si, že teď už tomu bude jinak, protože už to nebude to expení tak rychlý, tak a zase je to díl po dlouhý době. A proč tomu tak je, já teda půjdu Hearthstone do toho domu, protože mám poštu zase. Proč to tak je, že jsou tady ty díly prostě tak dlouho, protože prostě na to nějak není čas, no. Teď je před Vánocema, určitě před Vánocema máte všichni strašných starostí. Teda nevím, kdy tohle video zase dám na YouTube, protože furt tyjo, vždycky to prostě na video natočím, jo. A pak prostě zase něco mi do toho vleze, a co se třeba na YouTube, teda máš 3 dny potom, jo, jsem hrozný, no. Že ono to se to renderuje dlouho, nemám až tak silný počítaček, vidíte, prostě tohle. Načítá to blbej, Origami má dlouho. Ale na Vovko stačí cokoliv, takže to už jsem taky říkal několikrát. Tak už by se to mohlo jako načíst, že jo. A co jsem se tak koukal, tak má momentálně něco málo pod 200 odběratelů, což je úplně super, za vám hrozně moc díky, protože vlastně 200 už bude další taková hranice, která bude úplně super a 100 byla vlastně nedávno, no nedávno, docela dávno, ale nevím, jestli teďkon v létě někdy, nebo kdy, ježiš, a tak co s tím je, s tím Vovkem, sakra. No a to bylo vlastně, nevím, kdy to už teďkon bylo, možná i před prázdninama, teďkon fakt nevím. A tam to bylo rozhodně jakože hodně jako dobrý pro mě, protože vlastně 100 odběrů je prostě jako fakt velký převrat, no. Tak konečně se nám to načetlo. Jsem tady nadával, tyjo, protože jsem nějaký nadávací, hele, tady jsou nějaký dárečky, jú, to je hezký, co to je? Jo, aha, co tady máme, nějaký zajímavosti? No, kašlu na to a jdu si přečíst tu poštu. A mám tady 2 pošty od stejného člověka. Akorát já prvně si budu muset tyto něco z baglu vyndat. Kurňa. Počkej, tak promiň, kámo, já ještě zajdu něco to. Je, tyjo, tady ty vánoční kosti, to jsem nikdy nedělal. Hustý, hustý. Musím si zajít prodat věcičky, že jo? Protože mám plný bagel, tak tohle z toho to nebudu potřebovat, ne. Ne, čekaj, to se ještě taky to. To ne. Ne. Tak, to bude stačit prozatím. Snad tam nebude tolik věcí. A jdeme si konečně přečíst tu poštu. Ježiš, já zase nemám zaplý stopky. Vidíte, 10:45 ráno, protože už nemám školu. Protože jsem línej. Ne, protože prostě už není škola, že jo. Tady jsou docela dlouhý prázdniny. A máme tady jeden dopis, takže ho jdeme přečíst. Já ho přečtu na hlas. Ahoj Kuncuši, mám toho více, co říci? To nevím, co to je za slovo, ale řekl bych, že je to říci. Mám toho více, co říci. Asi začnu Halloweenem. Byl jsi poměrně dost dlouho pryč, a tudíž si zřejmě propásl celý Halloween, proto ti posílám pár věcí, které jsem za ten týden nafarmil a nebyl li Soulbone. Dále si mi odpověděl, že nemá žádné kompaniony, protože je nezbíráš, takže jsem se rozhodl něco utratit a poslat ti pár kompanionů. Takže jo, tak to děkuju moc, ty 10 goldů, taky paráda. To asi rozhodně. Nechám tu kopii. A omlouvám se za to, že to čtu tak jako divně, jo, ale ono fakt se to čte blbě, když tam jsou ty háčky a čárky, tak on to tady háže otazníky, takže já se to musím domýšlet, takže to se omlouvám, ale rozhodně děkuju moc. A co bych tomu tak řekl, poměrně dlouho pryč, ale to jsem byl, to asi myslím, Halloween jsem propásl celý, to je fakt, já jsem ho totiž dělal na Twin Staru, teda, když jsem ještě hrával, a tam jsem si ho fakt splnil celý, a hrozně mě to bavilo prostě, ale nechci se mi to jakoby všechno dělat víckrát, protože tam jsem si to už prožil, a tak jsem, mě to ani nějak netáhlo, a každopádně od něj jsou za to super, takže se určitě tady kouknem, co tam bude, a kompaniony fakt, že nezbírám,
ale od té doby, co zase jsem na ofíku, taky docela sbírám, protože tam vlastně si můžete battle petit, no, takže je to docela parádní, no. Takže já beru kopy, zamažu, díky, a jdeme si přečíst další. No a na závěr bych ti rád poprosil o něco trochu jiného. První... Co to je za slovo? V první... To fakt nevím, v první bych ti chtěl říct, že se v žádném případě nechci skrz tebe nějak zviditelnit. A chtěl jsem říct, že jsem... Co dělám rýmu? Že jsem... Ježiš, já jsem to ztratil, ježiš, já jsem úplně... Prvním něco bych ti chtěl říct, že se v žádném případě nechci skrz tebe nějak zviditelnit, ale chtěl jsem říct, že jsem se po dlouhém rozhodování rozhodl také začít natáčet VOD zde na Ice Online. Tak to je paráda. Na mém kanále mám již 3 díly za Dead Knighta, ovšem nepřipadá mi, že jsou má videa příliš zábavná. Kdyby si mohl nějak poradit, jak mou tvorbu zlepšit, dokonce odkázat nějaké z tvých diváků na můj, byl bych ti neskutečně vděčný. Takže já teda Freddy děkuju hrozně moc za ty věci, tyjo, protože tolik věcí, to jsme se ještě neposlal nikdo z vás. Takže i fakt jako fakt díky moc a jak teď tu v tom subjectu, tak tady máte jeho channel Antros LPS asi. A rozhodně se tam koukněte, protože určitě bude být dobrý videa, i když jsou nudný, hele. Já ti řeknu na to, nebo ne nudný, ale že píše, že nejsou příliš zábavný, moje třeba taky jako vůbec, jo. Já nevím, co se na to dívá. Ale každopádně já, když se kouknu na svý starý díl, nebo na koukou starý díl, koukni se na dobrých let's playerů starý díly. Třeba nevím, já nevím, Minecrafta, nebo já nevím, někoho prostě, já nevím, kdo je ty samý, prostě někoho, koho znáš. Tak když se koukneš na první let's play, tak vždycky jsou takový, jakože prostě docela nudný, nebo prostě nezáživný. Prostě ten let's player se do toho musí dostat, musí si nějak najít svůj taktiku, svoji mluvu, svůj jakože slovník, co bude říkat, jak si bude mluvit prostě. Prostě a pak si ty fanoušci najde, protože oni se budou líbit jakoby to, co on jakože dělá, jeho mluva, ne jakoby někoho jiného. Takže rozhodně bych ti doporučoval, aby se snažil jakože někoho napodobovat. Spíš jako prostě vymyslet něco svého originálního, ono to půjde tak nějak samo, si myslím. Jako já fakt nemám moc co radit. Fakt nevím, jak ti jinak víc, co mi s tom poradit. Každopádně DK to docela dobrý, protože vlastně není to tak nudný, jo, když že nemáš 2 spely, jo, prostě, jo. Takže rozhodně bych, určitě všichni se koukněte na ten channel. A já si vyberu tady ty věcičky. To jsou teda kompanioni, jo. Tak, a já nemám zase místo. Takže já normálně budu, dneska to bude teda delší nějaký. A já musím si... Ježíš, to jsem nechtěl, já si musím prodat věci zase opět. Už, jestli jsem měl děkoval, tak ještě jednou díky moc. Si prodám věcičky, hned si pro povalím, takže... tohle prodám, prostě taký kraviny, jo, co fakt nebudu potřebovat už. Tohle prodám, prostě nějaký taký... pindoviny. A teďko nevím, jestli si ty kompaniony mám jakože... rovnou... nasadit na tyhle postavy, nebo se to posadit někam jakože jinam. Ale já si myslím, že když to bylo mířené na tuhle postavu, takže se to zaslouží být na téhle postavě. Takže si to nechám tady. Tak jo, díky moc. Kopii mám. Jo. A rozhodně se teda koukejte na ten channel. Tak když tak se to viděl, stopněte a napište si to na YouTube. A já se tady kouknu, co mám za ty kompany, ale co jsem to zase udělal. Ježíš, já to mám nabindovaný, to je úplně penou. Tak a koukneme se na ty kompaniony. Can I keep him? Vidíte, je to můj první kompanion. Yeah, ten je pěkný. To je nějaký. Co to je? Pták? To je pěkný, ten je pěkný. Koukneme se na dalšího. Senegal. Ty, to je pěkný, zelený je pěkný. Hele, tady je. Hred, zabije mi. Ten se mi taky líbí. Jdeme se na dalšího. Jo, tady to je halloweenská ta, že jo. To na někoho hodím a bude mít jakoby hlavu halloweenskou, si pamatuju. Tohle si ještě dáme.
Je, tak ten se mi fakt líbí, to. To je pěkný. Cockroach. Kok. Kok. Cockroach. Ty už teď jak když nějaký šváb, to je paráda. Jaký tady ještě mám? Ježíš, přišla mi SMS-ka. Otravujte mě, teď tady natáčí. Nebo to už možná byli všichni, já teďko nevím, já se teďko nejsem jistý. To už mám dopisů, tyjo, to já už jsem slavný, tyjo. Letter, já takových dopisů, no to se musím pak někam skovat. Nevím, jestli jsem slepej, nebo jestli byly tyhle ty čtyři. Takže počkejte, nevím to takhle pěkně. Tak asi to bylo všechno, nebo jsem fakt slepej, teďko nevím. Každopádně děkuju moc, kompaniony se mě líbí. Budu s nima určitě teď chodit každý let's play, pokud se na to vzpomenu. A vždycky s nějakým jiným, abys věděl, že z toho mám radost. Pak talenty tady mám, ty se mi moc nechcou dávat, protože se mi to nechce číst. A myslím, že by se mohli teda zkusit dunk, protože než bychom se zase dostali do té prdele. Tak by to chvilku trvalo. Každopádně chybí jenom tank. Mě napadlo jako, že bych to stopnul a počkal, ale já bych možná radši zašel BGčko, jo. Že to je taky 3x3, takže to je taky docela nahodný. No. Takže půjdeme spíše... na lítáka. Nebo počkej, jak se tam dostanu vůbec do té oblasti, dobře. Je to tady, ne? Na Kalimdoru. Počkej, to není na Kalimdoru, aha. Jak se tam mám dostat do pr... Jak se tam mám do pr... Dostat. Počkejte, já musím jakoby se nějak dostat na Eastern Kingdom. No. Tam se dostanu třeba do Undercity, takže jdem do Undercity. A pak se dostaneme nádherně tam. A já radši dobu ten dunk. Protože tam chyběl už jen tank, že jo. Super. Tak. Tak, co děláš? Co děláš, dunku? Co děláš, no? No, co tady nacvičuješ, no? Jinak, ježi, já zase klikám S-ko. Jinak jak se máte, doufám, že užíváte života. Že užíváte teď, teda je momentálně volno. Teda nevím, kdy to dám na YouTube tohle to video. Ale každopádně určitě bude volno, určitě to tam nedám za 3 roky. Určitě bude volno, ježi, co to je. Jo. A tak si myslím, že užíváte, protože já momentálně sedím, ležím u telky, koukám na filmy. Ani moc nehraju na kompu, to se mi nechce, spíš ležím, čumím na telku, s puse cukrovým a užívám si pohody, no. Takže doporučuji vám udělat něco podobného, protože je to fakt super. Ale můžete taky pařit vovku, to je taky docela dobrý. Nebo nějaký jiný. Třeba Hearthstone. Teďkom po tom novém datáči jsem to ještě nehrál, takže nevím, jak to tam vypadá. Nějaký ty mechové, gnomové, nebo co to tam je. Ježiši, ty jsem ukázala na moje options. Teď chci kouknout, jo, představut. Ježiš, sorry lidi. OK, return the game. A my se musíme, říkáme, ten Hearthstone, ten jsem nehrál. Dlouho. Protože mi to zase nějak vždycky mám období, že mi to chvilku baví, chvilku ne, pak je tam někdo vydrtí, protože prostě všichni už mají lepší balíky, nikdo tam už nehraje s těma basicama. A je to strašně seré, jak máš všechny lepší balíky, to se pak nedá prostě raději vyhrát, no. Tak, co se teď stalo? Doufám, že nespadl server. Protože všichni tak nějak stojí na místě. To se mi nelíbí. Dobrý, ale jak se koukám, tyho 672 lidí, to není moc. Protože vlastně, když třeba jako nevím, tady začínám, tak tady bývalo fakt o dost víc, třeba těch 1500. A nevím, čím to je, ale zase jako, že třeba je brzo ráno, no brzo, teda, nebo brzo ráno, ne, ale jenom já stávám takhle pozdě. Už jakože taková doba. Oh.
tři, což já jsem byl tady čtvrtý v debiti. Ještě tady slyším nějakou divnou hudbu. Tak když jsme zplay, zatím jsme nic ještě neulevlovali. Zatím jsme jenom četli do písky. A už bych rád tam byl na tý... v tom tý blbý oblasti, myslím, že se tam dostanu a... půjdu sotva XP, protože tyjo, to je úplně... Plá krovinou. No, já bych se taky mohl stopnout, ale víte co, já se bojím, že když tu video stopnu a pak budu natáčet znovu, že si budou mít problémy jak svině. Někdo se mnou odehra, dám 200 goldů. Mage. Tyjo, arenky to už jsem nešel, kurva dlouho. Arenky, ty už jsem nebyl možná tak půl roku, ne, vůbec jestli bych to uměl. Hle, ryší vaječí koňák, Ale nějaký HCčko bych si zašel zatankovat třeba. To bych si zašel, to už jsem taky nebyl hafec znovu. Celkově teď jsem toho v koňáku úplně vypouštěl, nebyl nějak čas. Nevadí, no. Nemusí být čas furt, že jo, na vovku. Každopádně hrajte, protože já jsem hrál už 6 let hodně aktivně a teď, že moc nehraju, to neznamená, že jako je to nějaká chyba, jo? Určitě všichni hrajte, pařte, co to jde. Ale ne na úkor normálního života. Teda samozřejmě, že jo, rodicho. Tak, když se tam už konečně dostaneme, se tady jdu sednout, teda stoupnout. Eastern Kingdoms. Co jde zase, že zjímu? Ale to by úplně sere. Ale prosím teď opačně, to není fér. I just wanna live my life. Tak. Kde je tady nějaký? Jo, tamhle. Yes, sorry. Abu. Tak napadlo mě, že bych udělal takovou twinkovací sérii. Ale tady lítá. Tady není lítá, děláš si prdel. Je tu. Že bych udělal takovou twinkovací sérii na ten stádu, protože rád bych ji udělal na ISu, ale problém je v tom, že na ISu jsou vypnutý twinkové, že když si stopnete XP, tak automaticky nemůžete chodit. Logička a hází vás to nějakých Petra Prych, to já chodit nechci. Tak a teďkon, kde já XP? Eastern, že jo? Jo, třeba tady Eastern, někam do Eastern mě hoď. Hoď někam do Eastern, kam se ti to bude líbit. Western. Eastern, super. Tak valíme, takže chtěl bych udělat twinkovací sérii. Co si pod tím máte představit, to sám ještě nevím. Možná bych točil a něco trošku s XP-ní málo, samozřejmě chci udělat DKčko twinka. Protože je to docela hustý, když jsem koukal na nějaký ty videa. Mám 63 na Twinstaru. Ježiš, to je hrozně chudý, byl prdele. A mám 63 na Twinstaru, takže chci teďko nějak vyexpit. Chci udělat 79 Twinka DKčko. Chodí si jim nějaký ty normály, kata a tam sbírat ty věcičky, co máte pro 78, 79. Protože na těch levech je to opravdu luxusní, když vezmete nějakou tu tuhentku prostě, jo. A třeba za Blood nebo za Frosta. Tak je to fakt luxus, já když jsem hrál Vara, a to jsem ani nebyl tým, měl jsem akorát pár kata věcí, tak prostě jsem se drával jak svině. Ale nevím, jestli DK bude vhodný, ale prostě mě tak napadlo, protože je to jakoby taková postava 63 moje. Navíc je to rychle vyexponý, protože stačí si udělat 50, stačí si ho založit 55, vlastně už máte, už jste 55, že jo? No a pak stačí už jenom, já tady bych mohl jiný zestoupit, no tak ne. Tu takových questů, to bych rád expil. A vlastně, že jo, máte to hned vy XP, je to takový rychlý. Že 58 máte hned, pak 60 uděláte rychle, úplně na pohodu v těch, jak se tomu nadává. Jo, v autentokacích, no a pak jen uděláte 70, že jo, 79 to je hnedko. No, právě že není, to je na tom to nejhorší, ale to je jedno. Každopádně nevím, jestli se na Twinstaru taky nejsou zakázaný twinkové. To ještě musím vyzkoušet, takže jinak by to bylo v prdeli.
A co si po tou sérii představit? Tak asi, já nevím. Já bych chodil furt BGčka a twinkoval. Asi tak, no. Jo, sorry, já teďko mám ani bude úplně nemůžu mluvit. Dobrý, ale kdy my se tam pro boha dostaneme, já bych tam taky rád někdy byl. Už tady mám video nejméně 20 minut, ještě jsem jen zabil jednu příšerku. Potomhle chci jít ještě natáčet z ofiku, ale nevím, jestli půjdu nakonec. Uvidíme. A tam bych vám chtěl ukázat zahýla dunk. Protože teďka mi to healování dost baví, mám tam resto druida, to jsem vám vlastně ukazoval na ofíku, jak jsem. Nebo já chtěl trošku říct, co se mě líbí na tom healování, co se mi na tom healování nelíbí. A tak nějak vám to nějak trošku popsat. Každopádně já v tom nejsem žádný skvěr. Ale ty houby, to je hustý. Takže... Ale už tady vystupu, no konečně. Takže jakože neberte to pak nějak profesionálně. Ale my už konečně jdeme tady, ale mám tady nějaký quest nebo co? Jo, quest, super. Tak splníme si quest. To bylo expu. Tak aspoň něco si budeme udělat, když já vím, že ten díl bude dlouhý, ale musíme si něco udělat. Ty vole, kam jsem se to dostal? Jak spím vždycky tady? No to je jedno, tak jdeme tady. Just a little touched. Jo, tady ty questy si pamatuju. Možná. Ne, tak to není on. Tady někde musíme odevzdat něco, tak tam povolejme. Kurvet mage, neser mě, kurvet mage. Hele, někdo tady je. To není fair. Počkej, tady. Just a little touched, aha. Ježíš, co to po mně jde za debila. Nemám peta. Pete, pojď sem. Nemám peta. Tak, paráda. A bum, třísk, prásk, F1, pojď. Tak. Co tady máme dělat v těch questech? Nějakou knihu trapnou a zabít ty svín. Ježíši. No, super. Zabíjet svině a nějakou knihu. Oh, nice. Pete, tak byš po něm taky, ne? Šupkrpky. Tak, kde mám ty tu knihu, mě řekni, prosím tě. Tady někde ne, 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 tady knihu ne, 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 ne. Tak, zabijeme ještě nějaký ty svině, protože taky máme na quest, že jo? Ten dunk, to nemá cenu, jedině kdybych zase to udělal na další díl, ale já se tak nějak bojím. To bude špatné. Takže tady ty máme jenom zabíjet, OK, ty máme jen killovat, takže to je taková nuda když. Tak, super. Každopádně se už těším na ty vyšší levely. Pomeneme, že bychom teď byli úplně, no a 43, to furt není nic extra, jo. A těším se na ty vysoký, protože tam už to bude taková větší sranda, jo. A i se všecko, je to takový lepší, jo, že nemáte, když už teď jsem pokročilejší, ale pak to bude fakt sranda, pak co chodí hodně battlegroundy, doufám teda, že budu chodit. Protože to mě fakt baví a je to super, je to super. Ty 80 až 85 BGčka, ty jsou super, fakt, když jdete třeba jako 84, tak je to tam fakt dobrý, fakt je to baví, jakože. A doufám, že to tak nějak se někdy tam dostanu, protože jak jsme teď fakt hodně pomalu, že tak vemu. Zase jako, když už jdu XP, tak jako XPem rychle, jestli jste si všimli třeba teďko, ne? A není tady někde ta kniha třeba, co mám hledat? Není tady někde ta kniha? Kdyby se tady ukázala má knížka. Hele, co se tady za zabíjíš? Mě nezajímá. Já nevím, co to, kde to tady je. Bude, hele, hele, tady. Kurvet mage, tak. Kde by to tu mohlo být? No, nevím, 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 pak nevím. Čekej, show quest. No, to má být někde tady, hele. Nebo jsem slepej.
Když tak se omlouvám, jestli jsem slepej. Povalíme dál. Tady? Nevím, asi ne. Asi ještě někde jinde, no. A nevím, kde teda. Tak tady v tom, té velké budově by to mohlo být, tak tam se mrkne. O, no to bude tajemné. Tak, paráda. Vidíte, to expedí je docela rychlý poměrně, když se tak vemete. A koukám se tady do té budovy, tady do té budovky, tady by to mohlo být. O! Nějaký myš tady na nás hází, machry, frajery. Ale kde by to mohlo být, ty? Schovej si mi tady ty knihy jedno. Pojď. Zahraju si na Variora. Tak. Knížko. Hele. Tady dolů bych mohl se podívat. Ne, tak kde to může sakra být? Ach jo, to nesnáším, když takhle hledám něco na quest půl hodiny, místo abych mezi tím udělal dalších 10 questů, který by mě dali 40x tolik expu, no to jsem přesně já. A tak neříkejte, že vás to nesere, když děláte nějaký quest. Prostě nemůžete najít jeden nějaký quest item na ten. Tady určitě bude nějaká mobka, ježiš, tady jsou dokonce dvě, no, tak to je teda bombastické. No a dobrý, jedna, pojď. Takže tohle z toho zabijeme. Tak. Super. Spirit, no tak, to nic. A tady je poslední možnost. Ty vole, buď jsem úplně slepej. Nebo to tady prostě a jednoduše není. Kašlu na to, nebudu hledat nějakou tu debilní knihu, si ji najdi sám. Ty krásu, to nějaký rychle, nezdá se mi. Boom, třísk, prás. 6 z 9 máme už. Mě baví z Huntera hra, baví mě to docela. Ježíš, sorry. Zase ten mikrák blbej. Z Huntera se mě fakt líbí hrát, je takový jako... Taký prostě dobrý, jo, že si střílíte a lítáte, jo. Prostě paráda, no, baví mě to, hodně to baví. A to Frank, čau Franku. Tak, pojď jim omrdéne. Tak, a teď jdu hledat ještě tu knihu se pokusit. Sakra. Tak, zabij ho. Toto už je fakt seré, ta kniha tady asi nebude, nebo já nevím. Kdybych si radši prvně přečetl ten popis questu, že jo? Že jo? Možná by to bylo aj lepší, koukneme se. Jenže jak se to jmenuje? Fuck. Augustus. Recept book. Yes, from the inn in Terrordale. A co je to inn in Terrordale? Co je to inn? Mám vědět, co je to inn nějaký. Počkej, já musím zabít ty svině, nebo ne? Ne, ještě jednoho. Já si ze mě... Ty toho potřebuju já, kurňa. Fakt nevím, kde to mám jako podle vás najít. Fakt nevím jako no. Ježíš Maria, ještě ty mě otravuj. Tak a poslední svine zabijeme. Super. Super, tak quest je hotovej. A myslím si, že náš díl se blíží u konce, protože ke konci, protože knihu nejsme schopni najít a quest si tak nějak splníme. Tak, je to tam. Ježíš ne. Zase nějaký otrava mě tady potřeboval. Ježíš, to je další. Super, ten je dole. Toho druhého musíme zabít. Tak.
Sláva, sláva. To je tak, když chcete odezat jenom blbej quest a nahrne se na vás 35 000 mobe. Tak. A nevím si odevzdat. Tak, tohle nebudem potřebovat, protože já ani to letmi nejedem. A budeme si tohle, protože to prodám to nejvíc. Tak, no docela nám to dostalo dost, takže skoro máme. Zbývá nám pár procent, a my 72 zbýváme 28% nebo kolik, jo. Tak jo, už jsem si i zazýval, paráda. A my se uvidíme u dalších dílů z jiných sérií a z tyhle z tý. Doufám, že se vám teda díl líbil, jestli ano. Tak rozhodně dejte like nebo nějaký, napište nějaký komentář, jako že bylo to úplně super. Nebo napište, nebo sdílejte, nebo prostě cokoliv. Koukejte můj Facebook, Twitter a tak dále. A jestli se vám videa líbí, tak můžete dát i odběr. Takže to už je vážně pro dnešek všechno. Mějte se a čau čau.